Neděle 9. června a kanál Dámo zprávy. O jakých tématech se v uplynulém týdnu mluvilo? Třetí nejhorší výsledek, a to je naše ekonomika nečelí žádným lockdownům, žádným nepředvídatelným věcem, které se nedaly předpokládat, takže ten výsledek je skutečně tristní. Státní rozpočet skončil na konci května s deficitem 210,4 miliardy korun. Oproti dubnu se schodek prohloubil o více než 55 miliard korun. Přesto je letošní manko o 61 miliard nižší než ve stejném období loni. Schválený schodek pro celý letošní rok je 252 miliardy korun. Podle ministra financí Zbyňka Stanjury k meziročnímu zlepšení přispěly silnější daňové příjmy a nižší výdaje v energetice. Předsedkyně poslaneckého klubu opozičnosti ANO a bývalá ministryně financí Alena Schillerová výsledek rozpočtu kritizovala. Kde šetří? První téma přehledu. Já myslím, že toto je ale důležité. Je to důležité pro diváky, protože Andrej Babiš se znovu a znovu ukazuje, že vůbec nerozumí tomu, co se tu děje a co sám dělal. Evropská unie se vyvíjí dobrým směrem, řekl ve středeční superdebatě na CNN Prima News premiér Petr Fiala. S tím, že šéf hnutí ANO Andrej Babiš EU nerozumí. Opoziční politik reagoval, že vláda během českého předsednictví řešila chlebičky a fotečky. Předseda vlády také zdůraznil, že členské státy musí řešit migraci společně s třetími zeměmi. Babiš ve své odpovědi citoval ve francouzštině premiéra Francie Gabriela Attala. Komentátoři ve vysílání CNN News po duelu obou politiků shodli, že nejpřesvědčivější výkon předvedl premiér Petr Fiala. Kdo si vedl lépe? Téma pro obě části přehledu. Vadilo by ti, kdyby tě přítelkyně požádala o ruku? To byla síla. Vadí chlapům, když je přítelkyně požádá o ruku? To je na závěr. Dobrý večer a děkuji, že se díváte. Státní rozpočet skončil na konci května s deficitem 210,4 miliard korun. Oproti dubnu se schodek prohloubil více než 55 miliard korun. Přesto je letošní manko o 61 miliard nižší než ve stejné období loni. Schválený schodek pro celý letošní rok je 252 miliardy korun. Podle ministra financí Zbyňka Stanjury k meziročnímu zlepšení přispěly silnější daňové příjmy a snížení nižší výdaje v energetice. Předsedkyně poslaneckého klubu opoziční hnutí ANO a bývalá ministryně financí Alena Schillerová výsledek státního rozpočtu kritizuje. Téma pro ekonoma Martina Janáčka. Proč ta česká příliš neroste? Kdo nebo co za to může podle vás? Tak přesně tak, tam česká ekonomika určitě hraje při plnění toho rozpočtu významnou roli, zejména skrze tedy daňové a... Dobrý den. Dají se tato čísla označit za úspěch? Dá se schodek hodnotit v této chvíli? Nebo byste počkal až na červen, červenec, které bývají obvykle přebytkové vzhledem k inkasu čtvrtletních záloh DPH a daně z příjmu velkých firem po daňovém přiznání? Přesně tak. Zatím jsme v květnu, to znamená, máme za sebou prvních pět měsíců, to znamená, na hodnocení plnění státního rozpočtu je relativně brzo. Nicméně pak, když se podíváme na ta meziroční čísla, tak to určitě úspěch do jisté míry je a vidíme tam zlepšení, protože konec konců na té meziroční bázi tam skutečně došlo k 60 miliardám do plusu. Ale přesně jak se sama zmiňovala, červen, červenec bývá za A inkaso, DPH a za druhé tam bývají poměrně velké příjmy z daňové příjmy od těch větších, zejména teda větších firem. To znamená, to budou ty zlomové, řekněme, měsíce. Rozpočet plní daně a jejich výběr záleží na vývoji ekonomiky. Proč ta česká příliš neroste? Kdo nebo co za to může podle vás? Tak přesně tak, tam česká ekonomika určitě hraje při plnění toho rozpočtu významnou roli, zejména skrze tedy daňové a ostatní kvazi, takzvané kvazi daňové příjmy, například sociální pojistné.
Česká ekonomika roste pomalu, ale řekl bych, že roste víceméně podle očekávání ze začátku roku. Je to z toho důvodu, že přece jenom ten náběh té soukromé spotřeby, zejména soukromé spotřeby, která byla hodně utlumena inflací v tom minulém roce, je pozvolnější a zároveň vidíme, že i ty exportní trhy nejsou zas tak dynamické, abychom asi potřebovali, jakkoliv tedy momentálně se nacházíme v přebytcích zahraničního obchodu a přebytcích platební bilance. No a taktéž vidíme, že i na investicích firem zatím ta aktivita sice nějaká je, ale není tak významná. A když do toho ještě započítáte to, že samozřejmě stát se snaží šetřit, protože přijal konsolidační balíček, tak do jisté míry tam prostě nějaké tendence jsou, tak ani ty vládní výdaje nejsou tak dynamické, jak by bývaly byly třeba v jiných letech. Výdaje klesly o 10%, nedalo se šetřit víc? Možná takhle na první pohled to vypadá, že by se dalo šetřit víc, ale faktem je, že tam byly prostě některé povinné položky výdajové, zejména například valorizace důchodů, na níž jsme utratili více peněz a samozřejmě i tím, že poměrně hodně lidí se rozhodlo jít do předčasných důchodů vlivem různých těch změn v tom minulém roce, tak i celkový účet za ty starobní důchody vzrostl asi více, než by býval vzrostl v jiných případech. Jinak samozřejmě to šetření asi určitě se dá obecně vždycky šetřit víc, ale je vždycky velmi obtížné najít ty položky, na kterých se šetřit dá, protože pak, když saháte například do vládních investic, tak se vám to zase naopak vrací v tom horším výkonu té ekonomiky. Já si myslím, že se šetřit asi v některých položkách dalo, ale takhle na první dobrou nedokážu úplně říct, kde by to mělo být detailně. Když se zaměříme tedy na výkon ekonomiky, je to závislé také na tom, jak utrácejí lidé a ti jsou stále spíš opatrní. Co by je přimělo utrácet víc? Je to tak, ta spotřeba sice nabíhá, ale nabíhá relativně pozvolna. Ty první 3 měsíce viděli jsme tam celkem dobrý náběh u maloobchodních tržeb, to znamená, to předznamenávalo i ten celkovou spotřebu za první kvartál. Lidé jsou samozřejmě stále opatrní, jelikož ta inflační epizoda není zase až tak dávná a dávají si pozor na to, aby se neopakovala. Zároveň ta poslední čísla o inflaci nebyla zas až tak optimistická, jakkoliv samozřejmě je to pouze jedno číslo. Domnívám se, že tam musí hrát roli 2 faktory. První faktor je to, že ta inflační čísla musí být nízká po trošku delší dobu, to znamená minimálně například 6 pozorování, zatím máme v podstatě jenom 4. A za druhé musí se více přidávat, to znamená, jakmile firmy budou přidávat nám mzdách více, než je ta současná, tak si myslím, že to spotřeby se postupně, velmi postupně, ale nakonec poměrně stabilně rozběhne a v tom třetím kvartálu si myslím, že už to uvidíme poměrně výrazně. A jaký vývoj dál očekáváte? Schválený schodek pro letošní rok 252 miliardy korun, podaří se to dodržet? Myslím si, že by se mohlo, byť je velmi těžké usuzovat zatím na ten trend, ale ten trend je spíše pozitivní. Přesné číslo nedokážu asi úplně odhadnout, ale náběh k tomu, že bychom se mohli držet kolem těch 250 miliard, tam určitě je. Zároveň je potřeba ty čísla posuzovat poměrově vůči HDP a tam pokud se schováme pod těch 2,5% například poměru vůči nominálnímu HDP, tak to bude určitě úspěch. Šance tam poměrně je velká. Teďka ty příjmy vypadají poměrně pozitivně, rozhodně pozitivněji, než bych ještě očekával třeba před 6-7 měsíci. To znamená, vláda má celkem nakročeno k tomu, že do 270-260 miliard se zcela jistě vejde. A co bude klíčové pro dodržení schodku? Klíčové budou ty příjmy, jak už jsem zmiňoval, to znamená právě ten červenec, to znamená inkaso DPH, ale i platby na daních a pojistném od velkých firem. A zároveň bude dále klíčové to, jestli se nebude nějakým výrazným způsobem například zvyšovat nezaměstnanost, což nepředpokládám, protože tam s tím spojené jsou výdaje dávek nezaměstnanosti. A zároveň bude klíčové i to, zase udrží počet, stabilní počet důchodců, tak aby se neustále nezvyšovaly počty do předčasného důchodu jdoucích obyvatel. A samozřejmě velmi důležité bude to, že nás zasáhne nějaká větší krize, která samozřejmě prakticky vždycky znamená to, že se ty výdaje skokově zvyšují. A co může udělat vláda pro větší růst české ekonomiky?
Určitě by měla dál pokračovat té investiční činnosti. Rozumím tomu, že v rámci konzolidačního balíčku, nebo nejenom v rámci konzolidačního balíčku, ale obecně v rámci těch snah šetřit, ta činnost prostě není kdo ví jak dynamická, přesto ty investice mají velké multiplikační efekty, veřejné investice, a je důležité je dále realizovat. Používat na to i správným způsobem evropské fondy, tak aby skutečně my jsme tady stavěli dálnice a nikoliv, abychom stavěli rozhledny a další podobné záležitosti, které jsme tady stavěli v těch minulých 10 letech. A dále samozřejmě určitě je potřeba, aby vláda nastavovala ty podmínky všem tak rovné, že bude v pořádku platit daně pro všechny bez rozdílu. To znamená, že nikdo nebude mít šanci se té daňové povinnosti vyhýbat. Je potom neférové prostředí jeden vůči druhému a je prostě potřeba toto prostředí zachovávat co nejvíce férové. Martin Janíčko, ekonom MND, Vysoká škola ekonomická v Praze, okomentoval vývoj a plnění státního rozpočtu. Já vám za to děkuju. Hezký zbytek dne. Díky za pozvání. Shledanou. Evropská unie se nevyvíjí dobrým směrem, řekl ve středeční superdebatě na CNN News premiér republiky Petr Fiala. S tím, že šéf hnutí ANO Andrej Babiš Evropské unii nerozumí. Opoziční politik reagovala, že vláda během českého předsednictví řešila jen chlebičky a fotečky. Předseda vlády také zdůraznil, že členské státy musí řešit migraci a společně s třetími zeměmi. Babiš ve své odpovědi citoval ve francouzštině premiéra Francie Gabriela Attala. Komentátoři ve vysílání CNN Prima News po duelu obou politiků shodli, že přesvědčivější výkon předl premiér Fiala. Kdo si vedl lépe? Na to se teďka společně podíváme. Vlády České republiky. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. A pan Andrej Babiš, předseda hnutí ANO, poslanec parlamentu České republiky, bývalý předseda vlády a bývalý ministr financí. Pěkný dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. Pánové předsedové, díky, že jste přišli, že jste souhlasili s duelem, že jste souhlasili se super debatou. Jsme rádi. Oba jste předsedové nejsilnějších stran a hnutí, bývalý, současný premiér. Vaše názory na Evropskou unii se ale během času a vaší politické kariéry měnily. Co od vás a vašich stran mohou voliči čekat? Petr Suchoň vám a hlavně našim divákům připomene vývoj vašich názorů v čase. Začněme, Petře, u pana předsedy Babiše. Ano, první citaci jsme vybrali z volebního slova Andreje Babiše k aktuálním eurovolbám z anobudelíp.cz. Andrej Babiš mimo jiné uvedl: ideály nahradila svěrací kazajka všemožných direktiv a nařízení, všudy přítomná byrokracie, omezování suverenity členských zemí, ekonomická stagnace, povinně naordinované chudnutí, sociální inženýrství, prosazování jednoho správného názoru, snaha regulovat a zgleichschaltovat naše životy, neboli násilně usměrnit. Výsledky této politiky jsou katastrofální, výkon evropské ekonomiky se propadá, Evropská unie už není schopná držet krok s Asií a Amerikou. Druhou citaci, tak tam se vracíme o 6 let nazpět do rozhovoru pro německý deník Bild z 9.9.2018, kde Andrej Babiš uvedl: Evropa je skvělý projekt, díky němuž máme 73 let mír. Brexit je špatný, musíme společně zabránit tomu, aby se opakoval. Doplním, že šlo o reakci na odchod Velké Británie z Evropské unie, kterou si občané Velké Británie odhlasovali v roce 2016. Velká Británie vystoupila z Evropské unie v roce 2020. Pane předsedo Babiši, co změnilo váš názor a politický postoj od skvělý projekt po katastrofální výsledky evropské politiky? Ale já v tom nevidím žádný rozpor. No, trochu v tom rozpor je. Je skvělý projekt. Samozřejmě ten projekt na začátku měl jasné priority. A byl to projekt po druhé světové válce, který vznikl jako ekonomický projekt. Jo, původně to bylo vlastně sdružení oceli a uhlí. Bylo to o uspořádání po válce. A samozřejmě to první platí taky, protože Evropa zapomněla na to, že má dořešit 4 svobody. Svobodný pohyb lidí, služeb, kapitálu,
A samozřejmě, takže já tam nevím žádný rozpor. Pane předsedo, promiňte, já nerada skáču do řeči, ale to jsou slova z roku 2018, ne tak dlouhá doba. Teď říkáte katastrofální výsledky politiky. Tak mě zajímá ten vývoj a dávám vám prostor k tomu to vysvětlit. Co se v Evropě tak pokazilo, že má katastrofální výsledky? No, katastrofální výsledky jsou v tom, že vlastně Evropa místo toho, aby budovala jednotný trh, tak všechno reguluje. Je to socialistický projekt, všechno se rozhoduje nikým nevolenou Evropskou komisí. A samozřejmě zvrchovanost členských států je potlačována. A ta pozice Evropské rady, kde sedí pan Macron a pan předseda, tak samozřejmě nemá zásadní vliv na to, aby dávala úkoly Evropské komisi. A Evropská komise vlastně tím, že má možnost navrhovat zákony a vymýšlí stále nějaké regulace a nesmysly, jako například energetické pravidla trhu. K tomu všemu se dostaneme, takže bude to velké téma. Takže v podstatě je to, že Evropa by měla fungovat tak, že předsedové vlád a prezidenti by měli mít rozhodující slovo, a ne Evropská komise, která často zneužívá svou pozici tím, že vydírá přes peníze některé členské státy, protože si jim nelíbí, že například Babiš se jim nelíbil střet zájmu, nebo Orbán se jim nelíbí, nebo Morawiecki, nebo vyhrožovali Meloni, takže zneužívají tu pozici, která by jim neměla příslušet. Pane předsedo, nejsou ta kritická slova. Nejsou ta kritická slova o Evropě a katastrofální politice jen další nabídkou pro váš elektorát, který se také v čase měnil? Ne, já nemyslím. Já si myslím, že já jsem přišel hlavně proto, abych vysvětlil občanům, divákům, proč jsou ty volby tak důležité. Protože skutečně dnes Evropská komise rozhoduje o tom, jak draho máme elektřinu. Pan premiér měl předsednictví, to dopadlo úplně katastrofálně, protože budeme platit nové daně vlastně z pohonných hmot, budeme platit nové daně z topení, to jsou ty emise, to jsou normální pane daně. Pane předsedo, Green Deal a energie bude naše velké téma. Ještě dovolte jednu otázku, potom otevřu diskuzi a budete moct spolu diskutovat. Pane předsedo, vidíte nějaké výhody v Evropské unii? V čem je pro vás ta nejvyšší hodnota členství Česka v unii? No samozřejmě vidím, tak samozřejmě jsme... Máme možnost svobodně navštěvovat země Schengenu, takže samozřejmě Schengen je škoda, že se nerozšířil o Balkán a o Srbsko, aby jsme bránili proti ilegální migraci, kterou vidím jako velké nebezpečí, tu Evropu na moři. No a na začátku bylo řečeno, že bude svobodný trh, ale on není. To znamená, že když naši lidi chtějí pracovat například, ale pracují v Rakousku, no tak mají jiné podmínky než Rakušané. A když se propouští v Německu nebo v Rakousku, tak nepropustí vlastně šikovného Čecha, nebo občana České republiky, ale propustí toho Němce nebo Rakušana. Takže výhody samozřejmě jsou v tom, že... Pane předsedo, můžete pokračovat, dokončujete. No, takže samozřejmě pan premiér byl na nákupech, tam nám řekl, že tam je ta Nutella, ale žádný český potravinář neprodá žádné zboží v Německu ani v západních zemích, protože jsou tam různé regulace, různé netarifní překážky, takže oni tam, ty místní, vlastně zabraňují našim firmám, aby tam mohli stejně podnikat jako jejich firmy a v podstatě handicapují i naše občany a takhle to je. No a vnitřní trh samozřejmě nefunguje tak, jak byl ten předpoklad. Pane předsedo, mockrát vám děkuji za odpovědi. Všechna ta témata věřím, že podrobně je probereme. Teď prosím pojďme k názorovým posunům pana premiéra Fialy.
Ano, stejný formát jako u Andreje Babiše, dva kontrastní výroky také od Petra Fialy. Ten první je z konference 20 let tvoříme Evropu z 22.1.2024. Členství v Evropské unii nám přináší dlouhodobou prosperitu. Díky přístupu na společný trh roste naše ekonomika a bohatství. Každý den profitujeme z volného pohybu osob, služeb či kapitálu. Pozitivní vliv Evropské unie je vidět všude. V infrastruktuře, službách, v ochraně krajiny a kulturního bohatství, v rozvoji regionů musíme se snažit, aby to tak bylo i v budoucnu. A druhý výrok je starý 10 let v projevu na mimořádném kongresu ODS z 5.9.2014. Petr Fiala, v té době pár měsíců nový předseda ODS, tehdy řekl: kde kdo se zaklíná Evropou, spoléhá na bruselské recepty. Znáte nějaký, který funguje? Já tedy ne. Na všechno má Brusel jednu odpověď. Když se něco nedaří, ti se to musí taky smát. Ještě málo evropští. Zajímavé je, že to, co funguje na úrovni Bruselu, nějak selhává. Karty se otočily, pane premiére, kde se z euroskeptika stal dnešní Petr Fiala. Vývoj od žádný bruselský recept nefunguje do pozitivního vlivu na všechno. Kde se to stalo, co se změnilo? Změnilo se to, že se změnila Evropská unie a změnila se v posledních dvou letech a změnila se velmi výrazně. A vlastně ty věci, které jsem já kritizoval, se dneska nedějí. Když se podíváme na to, jak Evropa, bohužel se to stalo pod vlivem tragických okolností ruské agrese na Ukrajinu, k energetické krize a všeho toho, čemu jsme čelili. Ale dnes je Evropa mnohem méně ideologická, mnohem více realistická. Dnes je Evropa připravena řešit takové věci, které v minulosti připravena nebyla, jako je nelegální migrace. Dnes Evropa mnohem více naslouchá zájmům zemí střední Evropy, než tomu bylo před 10 a více lety, kdy jsem Evropu skutečně v mnoha směrech kritizoval. Soustředíme se více na to, aby Evropa prosperovala, aby byla konkurenceschopná. Je prostě změněná nálada v Evropské unii a tomu odpovídají i moje výroky. Jedinou poznámku bych řekl, já jsem nikdy nebyl euroskeptik, byl jsem vždycky člověk, který se díval pozitivně na Evropskou unii, ale současně jsem kritizoval vývoj, který se mně nelíbil. A jsem rád, že dnes se Evropa vyvíjí směrem, který jsem si vždycky přál, a hledáme společně ta dobrá řešení. Pane premiére, promiňte, stejně jako Andrej Babiš, stejně jako pan předseda Babiš, jste si přinesl téma, které je vám blízké, bezpečnost, ale já vás vrátím k těm vašim výrokům a názorům. Vy jste mluvil o regulacích, o přeregulované unii, o vlně předpisů, které se na nás válí. V souvislosti s migrací jste mluvil o tom, že Evropa páchá sebevraždu, tak dále. Vy máte opravdu pocit, že Evropa je méně regulovaná, že ubývá předpisů, ubývá regulací, že ubývá nějakého ideologického vlivu třeba na ta zelená řešení, o kterých dnes budeme mluvit? Mám, ale Vyžaduje to velké úsilí a vyžaduje to to, aby v Evropě byli lídři, kteří Evropě skutečně rozumí. Andrej Babiš Evropě nikdy nerozuměl, proto tam nedokázal taky nic prosadit. Tady ukázalo se to i na té jeho větě, že jako lídři v Evropské radě neurčují, co se děje, že to určuje Evropská komise, ale to je nesmysl. Lídři v Evropské radě určují ten základní směr a ty politické linie, podle kterých Evropská komise jedná. Andrej Babiš tam seděl, skládal Green Deal, ani o tom neví. Buď to o tom neví, nebo že... Promiňte, pane předsedo, já vám dám prostor k diskuzi i vám, pane předsedo Babiši, prostor k té reakci. K tomu samozřejmě dojdeme, ale pane předsedo, já stejně se znovu vrátím k té vaší názorové otočce. Není to také tím, že dnes už nejste jenom předseda ODS, ale jste lídr koalice Spolu, kandidujete i v těchto volbách a v té koalici jsou i velmi proevropští politici, TOP 09, zastánci eura, zastánci Green Dealu a prostě tak musíte mluvit? Nebudu si nějak vykrucovat. Já jsem vždycky zastával to, čemu se říká institucionální odpovědnost. A myslím to vážně. Pokud je člověk předseda vlády České republiky, tak určitě klade trošičku jiné důrazy, než když je lídrem opozice. Ale, a to pozor, stojím si za tím, že se Evropská unie proměňuje, že se proměňuje pozitivním směrem a že dnes jsme schopni prosazovat mnohem víc věcí v zájmu České republiky, než jsme byli třeba před 5 nebo 10 lety. Jestli je to tím, že jsou tam lepší lídři za Českou republiku, nebo je to fakt tím, že se Evropa mění, to nevím. Pánové předsedové,
Děkuji vám za odpovědi. Je čas na debatu, čas na reakci. Pane předsedo Babiši, v Evropě jste nic nedokázal, říkal pan premiér, pojďte reagovat. Já myslím, že všichni diváci se baví, protože pan premiér je nejprolhanější politik od revoluce. A určitě všichni vědí, co pan premiér v rámci předsednictví utratil 2,4 miliardy na chlebíčky a fotečky pro nás udělal. Zakázal auta se spalovacími motory, i když sliboval, že nezakáže. Prosadil nové daně. Ano, to znamená, že lidi budou platit drahší benzín, drahší naftu, budou platit drahší topení, budou platit za nemovitosti. A to je výsledek předsednictví pana premiéra. Když ho pochválil Timmermans, ten zelený šílenec, a děkoval panu premiérovi a děkoval Síkolovi a paní Hubáčkové, tak samozřejmě to je výsledek toho působení pana premiéra. Já se vrátím, to je stokrát opakované lži ohledně Green Deal. Pane předsedo, pane předsedo, budete mít na to prostor v dalším velkém tématu. Ne, počkejte, do Green Dealu, pokud chcete do detailu, já vás teď zarazím. Ne, já se omlouvám. Pan premiér řekl, že já jsem nevěděl, co za nás bylo schváleno, tak mě nechte, prosím, na to reagovat. Velmi krátce, ale dostaneme k tomu prostor. My jsme schválili obecnou deklaraci o životním prostředí. Já se ptám, kdo je tady, kdo nechce mít lepší životní prostředí, lepší vzduch, lepší vodu, zdroje vody, zdravé lesy a přírodu? Kdo je tady? My jsme schválili tuhle obecní deklaraci. To, co nastalo potom, těch 50 směrnic a šílených předpisů přišlo s panem premiérem. Hubáčková, která se ani nedomluvila. Pane předsedo, děkuji. Ne, to je důležité. Pane předsedo, děkuji. Já vám slibuju, že druhé velké téma bude Green Deal. Nechám reagovat pana premiéra Fialu. Ne, tak pan premiér okamžitě na mě útočí, tak já potřebuji se k tomu vyjádřit. Pan premiér řekl, nic neprosadil. Já jsem získal 42 miliard pro Českou republiku. Navíc. Já jsem prosadil taxonomii. Prosadil jádro. Pane předsedo, prosím. Pane předsedo, Babiši, děkuji vám za reakci. Nechám reagovat ještě pana premiéra Fialu. Abych mohl reagovat, protože já pana premiéra nenapadám, ale když mě napadá, zareagoval jste, pane premiére, pane expremiére, a budete mít prostor v dalším tématu, pane premiére. Já jsem v rámci Green Deal dovezl stovky miliard modernizačního fondu. Děkuju. A prosadil, že nemáme žádný závazek snižování emisí. Děkuju, pane předsedo. To konkrétní výsledky. Pane premiére, já nikoho nenapadám a my když jsme museli opravovat vaše chyby v Green Dealu a klimatickém zákoně, tak jsme získali pro Českou republiku 1200 miliard korun do roku 2030, ale o tom nechci mluvit. Já myslím, že toto je ale důležité, je to důležité pro diváky, protože Andrej Babiš tady znovu a znovu ukazuje, že vůbec nerozumí tomu, co se v Unii děje a co sám dělal. Tak jestli považujete formulaci, že Evropská rada potvrzuje závazný cíl spočívající dosažení čistého snížení domácích emisí skleníkových plynů do roku 2030 alespoň o 55% oproti roku 90 za obecnou formulaci, tak já to teda za obecnou formulaci nepovažuji. A vy ani nevíte, že o rok později, v prosinci 2020, byl schválen klimatický zákon na Radě pro životní prostředí, kde ho schválil, myslím, že to je nositel průkazky číslo 2, hnutí ANO, váš ministr Brabec. Vy jste schválili klimatický zákon. Pane předsedo Fialo, pane předsedo Babiši, já vám děkuju, ale jsme v minulosti, jsme v hluboké minulosti. Můžu se k tomu vyjádřit? Pane předsedo Babiši, vyjádříte se, dejte mi prosím prostor. Děkuju. Pane předsedo Babiši, budete reagovat. Hádáte se o minulosti, pojďme připomenout téma Green Deal. Oba říkáte, že je potřeba s ním něco dělat, ale hádáte se o to, kdo za to může, vaše názory připomene Petr. Domestos pěna ve spreji. Zabíjí bakterie i v těžko dostupných místech. Domestos, nezastavitelný.
Hledáte neodolatelný dezert? Zkuste nový Alpro Pudding. S jemnou chutí vanilky nebo lahodnou chutí čokolády. Alpro, tak rostlině, tak chutně. Ano, nejprve slova Petra Fialy z projevu na konferenci Green Deal Summit z 26.9.2023. Všechna ustanovení zelené dohody za Českou republiku v letech 2019 až 2021 schválila předcházející vláda Andreje Babiše. Zatímco moje vláda přišla už v podstatě ve chvíli, kdy ty základní parametry byly nastaveny. Dnešní opozice a Andrej Babiš se k tomu nehlásí a kritizuje podmínky, které sám vyjednal. Navážeme výrokem Andreje Babiše z volebního slova k eurovolbám 2024. Fialova vláda jde na ruku Bruselu. Jasně to dokázala během předsednictví Evropské unii, kdy Českou republiku a naše zájmy v Bruselu opakovaně zradila. Tato vláda schválila zákaz spalovacích motorů, souhlasila s emisními povolenkami pro domácnosti a osobní dopravu i dalšími nesmysly Green Dealu, které ohrozí náš průmysl i životní úroveň. Tak děkuju, Petře. Pánové, vaše dohadování, kdo za to může teď v grafické podobě? Pane předsedo Babiši, já vám dám prostor, nebojte se, máme před sebou ještě víc než hodinu. Pojďme se prosím posunout dopředu. Já bych od vás ráda teď slyšela, co s tím budeme dělat, co s tím vy budete dělat, vaši europoslanci, kteří budou zvoleni do Evropského parlamentu a jak svých cílů chcete dosáhnout. Uvidíme teď spolupráci, kdy ano, v Renew Europe bude společně s ODS v ECR ve frakcích spolu opravovat deal, Green Deal, pane předsedo Babiši? Znovu opakuji, že za nás to byla obecná deklarace, nebyla právně závazná. A pan premiér odsouhlasil a prosadil Fit for 55. To jsou ty konkrétní, těch 50 směřic a nařízení. To zelené šílenství. Hubáčková, Síkela, oni to udělali. Takže je zajímavé, že partneři pětikoalice pana premiéra, jako Piráti, nebo STAN, nebo TOP 09, fandí Green Dealu, tomu šílenému, které on prosadil, a pan premiér má problém, že chceme mít lepší životní prostředí a lepší vodu a lepší ovzduší. Proč má takový problém? On nechce lepší životní prostředí, já tomu nerozumím. Pane premiére Fialo, budete společně... Já s dovolením položím otázku. Budete společně opravovat Green Deal, protože Andrej Babiš říká, máme k němu výhrady, chceme to zrušit. Vám se také nelíbí Green Deal v této podobě, jak byl. Ale já bych mohl reagovat na nějaký názor, který by prostě byl jiný než můj, ale nemohu reagovat, protože to jsou samé lži. Fit for 55. Já vám tady přečtu citát z rámcové pozice schválené vládou Andreje Babiše. Spoplatnění emisí v oblasti budov a silniční dopravy by mělo přispět k rychlejšímu rozšíření bezemisních technologií, což považujeme za žádoucí. Vláda Andreje Babiše, pravda. Tak co nám to tady není Andrej to Babiš říká? A když se mě ptáte na to, jestli budeme spolupracovat s poslanci za hnutí ANO, no těžko, oni jsou ve frakci Renew, dříve ALDE, která je vlastně z hlediska těch zelených věcí a tak jedna z nejprogresivnějších. Podívejte se, jak hlasovali poslanci zvolení za ANO, pokud jde o zateplování budov, pokud jde o Green Deal, no tak to je těžké s nimi opravovat. Pane předsedo Fialo. Takže nelžete lidem, toto jsou fakta. Já neslyším. Pane předsedo Fialo, podobné zelené kolečko bychom možná mohli najít i u Luďka Niedermayera, který v Evropském parlamentu podporoval ta zelená řešení. Mě zajímá jedna věc. V programu koalice Spolu nenajdeme vůbec slovo Green Deal. Koho vlastně vaši voliči budou volit? Já se chci dívat dopředu. Koho budou volit? Poslance, kteří budou ten Green Deal umírňovat, opravovat, anebo Luďka Niedermayera, který říká naopak, musí se to urychlovat. Pojďte nám to prosím vysvětlit našim divákům. To je velmi jednoduché. Budou volit osobnosti, kteří jsou schopni něco v Unii prosadit pro Českou republiku a které jsou připraveny korigovat Green Deal rozumným způsobem. A to si myslím, že bude pozice, pokud se nám podaří vytvořit silnou středopravicovou koalici v rámci Evropského parlamentu, tak to bude pozice, která by mohla v tom příštím období být dominantní. O co tady jde? Jde o to, abychom Green Deal z nějaké té ideologické představy a z těch původně špatných nastavení, které vyhlásil Andrej Babiš a jeho vláda, abychom ho spravili. A teď chci říct jednu podstatu. Promiňte, ale Alexander Vondra a Luděk Niedermayer se na tomto předsedu dohodnou. Tak mě zajímá, koho voliči na té kandidátce volí. Volí všechny celou naši kandidátku, která bude pracovat. Počkejte, ale podívejme se na reálné výsledky. My tady mluvíme, co budeme dělat s Green Dealem.
Já chci lidem říct, že my už s ním něco děláme. Podívejte se na normu Euro 7, kterou Saša Vondra, naši europoslanci, pan ministr Martin Kupka zásadním způsobem změnili. Podívejte se na to, kde, jak oni odsouhlasili před námi to nové kolo emisních povolenek. My jsme dosáhli toho, že tam je strop. Dosáhli jsme určité procento emisních povolenek zadarmo pro české teplárenství. My prostě korigujeme ta chybná rozhodnutí, která tady udělá. Pane předsedo Babiši, pojďme se zkusit dívat dopředu. Vy říkáte, zařídíme levnou elektřinu, levný plyn, zrušíme zákaz spalovacích motorů. Já se omlouvám, paní redaktorko, nechte mě vyjádřit k tým lžím. Ten člověk je nemocný, ten potřebuje psychiatra. Ten lže stále. Já vám řeknu příběh Euro 7. Já vám řeknu ten příběh, jaký byl. Pan premiér, protože je totální amatér a svoji ekonomickou znalost projevil tím, že dal 1 000 000 korun na 5 let do kampeličky a za 5 let vydělal 236 korun, to je jeho kompetence, tak se nechal obelhat Timmermansem a Timmermans jim řekl, že když zakážou auta se spalovacími motory, které on slíbil, že nezakáže, tak jim předloží lepší Euro 7. A to promiňte, ale to říká i Alexander Vondra, to samé říká. Protože i vaše televize tak stokrát opakuje tu lež Vondry. A Timmermans je podved. To říká předložil... Alexander Vondra, že Timmermans je podved celou Evropu. Já se omlouvám, neskáčte mi prosím vás do řeči. Já vám, pane předsedo, neskáču do řeči, protože je to neslušné, ale ne, protože vás korekuje, a to je moje práce. Mluvil v kuse několik minut, jo. Takže... Takže je to stejné s Euro 7, je to stejné jak s migrací. Nejdřív to podělaj a potom se tváří a jdou to napravovat. Takže oni to podělali, ano, protože naše Fábie měly být dražší o 100 000 korun, to je jeho práce. A potom zjistili v lednu 2023, že je to průšvih a šli to napravovat. Stejné je to s migrací, kdy se chlubili, jak je to super. A migrace potom bude naše velké téma následně, pane předsedo. Takže toto je největší lhář, politik od revoluce, který uvěřil vlastní lži. Pane předsedo, já jsem vám chtěla nabídnout a jdeme dopředu, teď musím nechat reagovat pana Fialu. Já myslím, že každý vidí, osobní útoky jsou tu proto, a bylo jich teď několik, že Andrej Babiš nemá argumenty. Já ho tady usvědčuji ze lží a vidí to celý národ. A pokud jde třeba o zákaz těch spalovacích motorů, tak zaprvé my jsme prosadili, že tam je povinné přezkoumání této normy v roce 2026 a na tom budeme trvat. A je tam také to, a to je také výsledek naší práce, že některé typy paliv se už teď mohou používat i po roce 2035. Ale my budeme chtít, aby se celé toto rozhodnutí v roce 2026 změnilo. A já jsem přesvědčen, že budeme úspěšní, zvlášť pokud budeme mít oporu v Evropském parlamentu, pokud tam lidé zvolí rozumné, zkušené politiky, jako je Saša Vondra, jako jsou naši kandidáti, protože dokážeme to, co jsme dokázali s normou Euro 7. Děkuju, pánové. Pane předsedo Babiši, pojďme prosím dopředu. Zákaz spalovacích motorů, vaše velké téma, slibujete voličům, zrušíme to. Dneska jste zveřejnil video, jezdíte v autě. Mě zajímá, kde ten slib naplníte a jak. Kde proto najdete spojence, s kým chcete proto v Evropě najít tu sílu, abyste ten zákaz posunuli. Nebo zrušili. Já myslím, že všichni diváci u televize se musí bavit, protože vědí, že pan premiér, pan předseda vlády, 19. prosince 2021 řekl, že nikdy nedovolí zákaz aut se spalovacími. A zase lhal. Tak jak s daněmi, tak jak s důchody, věkem odchodu a tak dále. Takže co my uděláme? No my uděláme to, že samozřejmě to budeme chtít změnit. A na to je x možností. Pojďte mi je říct, prosím. Tak, když bude nová komise, kterou budou samozřejmě evropský poslanci grilovat, budou se ptát, ano, tak komise musí předložit plán na 5 let. A komise musí říct, co vlastně chce dělat. Takže jedna možnost je samozřejmě získat spojence v Evropském parlamentu. Druhá možnost je, když teda, a vezmeme pana předsedu, který ale stále lže, takže nedá se mu věřit ani pozdrav, když on tvrdí, že s tím něco udělá, tak má možnost na Evropské radě. Celá Evropská rada, tam je Macron a pan předseda, můžou to změnit.
Jo, takže těch možností, jak to změnit, je samozřejmě x. A je to dílo pana premiéra, on lhal o tom, že nedovolí zákaz aut se spalovacími, a lhal opakovaně. Děkuju, pane předsedo. Pane předsedo Fialo, vy jste to říkal, že to nedopustíte. Byla to sněmovní debata tady v tomto studiu, tady jste stál vedle Andreje Babiše, to video je velmi populární. Proč je ten zákaz nastavený od roku 35? Bude se přehodnocovat do roku 2026? Zloděj křičí, chyťte zloděje. Nejprve se schválily rámcové pozice, tedy ten Green Deal, to schválil Andrej Babiš. Potom se schválil klimatický zákon. Nechte mě mluvit. Já chápu, pane předsedo, že jste nervózní. Já jsem není nervózní. Evropě nerozumíte, proto ty výsledky byly tak tristní, jak jsou. Takže jste schválil Green Deal, aniž o tom víte, potom jste schválili klimatický zákon, pak jste odsouhlasili všechny rámcové pozice ke všem těm věcem, které teď kritizujete, a my to musíme napravovat. Ano, my jsme prosadili to, že se zákaz aut se spalovacími motory přehodnotí v roce 2026 a budeme trvat, aby se tak stalo. Považujeme to za zbytečnou normu. A promiňte, kteří vaši poslanci, pane premiére. Ale to není, že já říkám, že něco uděláme. My máme výsledky, co jsme už za těch 2,5 roku opravdu udělali pro české občany a pro automobilky. Jenom doufám, že automobilky teď budou na naší straně, nebyly před těmi několika lety, a teď budou také chtít, aby zákaz motorů, spalovacích motorů nebyl tak striktní nebo byl odvolán. Vyberte si krásu z Hebe. Objevte široký výběr dermokosmetiky, která uspokojí... Pánové, pane... Jenom doplňující otázka, pane předsedo Fialo, kteří vaši poslanci teda budou hlasovat pro to, aby ten zákaz byl přehodnocován, posunutý, protože Luděk Niedermayer naopak říká, budeme to chtít, aby se to urychlilo. Pojďte se, my se snažíme spojit v koalici Spolu celé středopravicové spektrum od těch liberálních až po ty, kteří mají radikálnější názory, a nabízíme zkušenost, odvahu a schopnost se domluvit, a to ukazujeme už té kampani. Naši poslanci budou schopni revidovat ten zákaz spalovacích motorů, popřípadě ho úplně zakázat nebo změnit, tak jak jsme to dokázali s Eurem 7, tak jak jsme dokázali upravit emisní povolenky, tak jak dokážeme dělat spoustu dalších věcí pro občany České republiky. Ale můžete to dělat jenom tehdy, když tam máte lidi, kteří třeba spolu nesouhlasí, ale jsou schopni spolu mluvit a vědí, o čem mluví. Tady vidíte, že prostě Andrej Babiš neví, o čem v Evropě mluví. A už tam posílá třetí politickou reprezentaci. A podívejte se, jak ty lidi tam hlasují. On tady říká úplně něco jiného, se všemi se tam vždycky rozejde. Já myslím, že není pro občany České republiky dobré tomu věřit. Reakce Andreje Babiše, děkuju. Když se tam děje, no tak nebude dobře rozhodovat. Pane Babiše, prosím, pojďte reagovat, prosím. Já myslím, že všichni, kdo viděli poslední tiskovou konferenci kandidátů do Evropského parlamentu Spolu, viděli, že Spolu nemá žádný program. Jejich program je porazit Babiše. My máme program pro lidi. Pan mě strašně baví, když pan premiér říká, že je schopen se tam domluvit. No tak to jsme viděli v Izraeli, když jste ten small talk check to z papíru. Vždyť vy ani nemluvíte žádné jazyky. Vy jste v Bílém domě, poslali vás tam zadním vchodem, naučili jste se sedmluvit anglicky. Jo, děláte jenom ostudu. Takže o čem vy mluvíte, prosím vás? Tak, poslední reakce pana Fialy, prosím. Tady se opravdu nezbývá, než usmívat, ale vy možná mluvíte nějakým cizím jazykem. Já možná já mluvím taky, čtyřmi cizím jazyky. To není vůbec důležité. No. Ale vy vůbec nerozumíte, co ty lidé říkají, takže je to úplně jedno. Pánové. Vy jste vlastně odsouhlasil Green Deal, nevíte o tom, vy jste v Evropě neprosadil vůbec nic, vy jste sem chtěl přivážet migranty, ty citáty taky najít. Pánové předsedové, jestli dovolíte, já to... Ale všimla jste si, paní moderátorko, kdo tady opakovaně útočí osobně, nejsem to já. Pánové, jestli dovolíte, já to od těch osobních útoků
Já to od těch osobních útoků a pipláním se v minulosti prosím posunu dopředu. Pojďme k energiím, to je... Já nereaguju. Pánové, děkuju. Energie, já začnu u vás, pane předsedo Babiši. Zařídíme levnou plyn, levnou elektřinu, levný plyn. Pojďte konkrétně prosím říct, jak, co je plán hnutí ANO a vašich europoslanců. Pan premiér mě předsednictví nezvolal ani jeden formální nebo neformální summit. Ten, co byl v Praze, byl Macrona. On neudělal nic. Mohl otevřít směrnici energetického trhu. To znamená, mohl bojovat za to, aby se cena elektřiny a energii nestanovila podle ceny výroby elektřiny z plynu. Ano, takže mohl to oddělit, mohl bojovat, aby jádro, elektřina vyrobená z jádra a elektřina vyrobená z hnědého uhlí, aby se odpojila od plynu. Ano, to neudělal, protože tomu nerozumí. A hlavně, protože on je jenom loutka těch výrobců elektřiny, těch velkých oligarchů. Ano, on jim jde na ruku. On jim jde na ruku a nás přesvědčoval o tom, že cena 6000 korun za megawatt bez DPH, bez poplatku, je dobrá. A my jsme mu říkali v únoru 22, aby snížil cenu, vykoupil ČES a snížil to na 1500 korun megawatt. Máme nejdražší elektřinu počtu na kupní. To nebudu rozporovat, za chvíli to budu panu premiérovi připomínat. Mě ale zajímá, co budete dělat. Co budete dělat, pokud budete tento pátek a sobotu zvolení vaši europoslanci do Evropského parlamentu. Klára Dostálová na prvním zasedání Evropského parlamentu se postaví a řekne, co my chceme. Ilegální migrace, odpojení, zkrátka ta energetická směrnice na jednotný trh. Komu to vyhovuje? No komu to vyhovuje? Při vší úctě k paní Dostálové sedí tady v publiku, bude jedna zhruba ze 700 poslanců v Evropském parlamentu. Mě zajímá, jak zařídíte lidem levný plyn, levnou elektřinu. Paní redaktorko, prosím vás, já vám tady můžu říct, co Martin Hlaváček udělal pro české zemědělce. A to je velice konkrétní příklad, jak to prosadil. Martin Hlaváček například prosadil to, že nebude omezení zemědělské půdy o 10%. Prosadil, že se nebude úhorem půda 20%. Prosadil, že nebude omezení pesticidů, že nebude skot zahrnut do snížení limitu pro prasata a drůbež. Já tady mám 10 věcí, které Martin Hlaváček prosadil. Ano. Pane předsedo, děkuju. Takhle to budou prosazovat naši lidi. A budou mít výsledky. Oni nemají žádný program. Vždyť oni jsou to každý jiná frakce. Vždyť Niedermayer a Vondra, to děkuju. Je úplný svět. Děkuju, pane předsedo, dala jsem vám prostor, abyste mluvil, co budete dělat dopředu. Využil jste k tomu, že jste mluvil o tom, co vaši poslanci dělali. Děkuju vám, pane předsedo Fialo. Česko rozí, že energii budeme za pár let dovážet. Dnes jsme čistými vývozci. Jsme na to připraveni, ustojíme to. Co budou vaši poslanci dělat s touto hrozbou, která teď do Česka může přijít? Tak já bych samozřejmě mohl vyzvat Veroniku Vrecionovou, která je člověka naší kandidáce, aby to řekla. Ale to tady nemůžete, přivšímci paní Vrecionové. Odpovím sám, omlouvám se za tu nadsázku. A člověk se musí občas usmívat. No, já musím říct, že to, že máme drahé energie, to je způsobeno jednak tím, že jsme byli dlouho závislí v energiích na Rusku a nic se s tím nedělalo, že se neudělali klíčové kroky, ať už budování obnovitelných zdrojů nebo jaderné energie. A samozřejmě je to také tím, že po Bulharsku máme energeticky nejnáročnější ekonomiku v celé Evropské unii. To postupně měníme. Prosadili jsme jádro do taxonomie a spustili jsme tender na jadernou, na dostavbu jaderné elektrárny v Dukovanech, stavíme obnovitelné zdroje, zajistili jsme dostatek plynu, úplně jsme se odstřihli ze závislosti na plynu na Rusku a to též uděláme do roku, do jednoho roku, pokud jde o ropu. To jsou konkrétní kroky, které povedou k tomu, že do budoucna budeme mít dostatek energie za levné ceny. Mohli bychom být mnohem dál, kdyby vláda Andreje Babiše se na to nevykašlala a kdyby skutečně něco dělala s naší energetikou, ale to se prostě nestalo.
ty kroky, které jsem vám vylíčil, jsou reálné, protože i díky tomu, že se změnila Evropská unie, tak můžeme považovat jádro za čistý zdroj, můžeme ho financovat, podporovat. Společně jsme dosáhli, a to je výsledek českého předsednictví, nákupy plynu, zajištění plynu, takže dnes plyn nestojí 250 euro za megawatt hodinu, ale stojí 30-35 euro a to jsou ty výsledky naší práce. A ty lidé pociťují i na cenách energií, které postupně klesají. Děkuju, poznámka. A nyní prosím, polibte nevěstu. Podle expertů je nižší cena plynu také dána tím, že je stále ruský. Sluší se dát prostor už po brouze pro krátkou reakci. Vám, pane předsedo Babiši, zazněla tady kritika vaší vlády. Prosím, buďte stručný a věcný. Děkuju. Tahle vláda žije z naší práce. Veškerá dopravní infrastruktura, veškeré investice do zdravotnictví, kde chodí pan premiér stříhat pásku, je naše dílo. Ano? Prosím vás, obnovitelné zdroje, solární tunel, to je jejich dílo. ODS, 600 miliard k Motři šlo pryč. Jako. Takže Dukovany jsme připravili my. Finále Temelín byl Rosatom, váš Rosatom. Vy jste seděl ve vládě, když Nečas se objímal s Putinem v Moskvě. Pavlíček, to byl ne. Děkuju mnohokrát, vaši lidi chodili plastat vodku a jíst kaviár do krému. Pánové, děkuju mnohokrát. Než přijdeme k dalšímu velkému tématu, bude to Ukrajina. Je to pravda. Díky za tu diskuzi, pánové, ne. Za chvíli bude velké téma Ukrajina a válka na Ukrajině. Než přejdeme k tomu tématu, já pro vás mám set rychlých otázek. Možná si trochu při nich odpočinete, budete moct prezentovat svůj program. Pravidla. Položím otázku, každý, oba dva máte na odpověď 30 sekund. Prosím, využijte ten čas k odpovědi, nevzájemnému napadání, tak ať se diváci, voliči něco dozví. Ten konec toho časového limitu uslyšíte, pokud budete kratší, samozřejmě se nic neděje. První otázka, začnu u pana premiéra Fialy. Jak a kdy v životní úrovni doženeme Německo? To, co je pozitivní, je, že se zlepšuje ten vztah mezi průměrnou mzdou v České republice a Německem. Jsme ale ještě daleko, musíme se snažit o to, aby Česká republika byla prosperující zemí. Děláme proto například to, že investujeme. Naše vláda rekordně investuje a to je cesta k tomu, abychom tu měli pracovní příležitosti, kvalitní pracovní sílu, aby jsme se prostě tomu Německu skutečně blížili. Děkuji. Pane předsedo Babiši, stejná otázka. Kdy a jak doženeme v životní úrovni Německo? No za této vlády nikdy. Já jsem to úplně věděl, že to řekne. Já jsem to úplně věděl. Za nás jsme byli na 13. místě. Pana premiéra předběhl i Kypr a Slovinsko, takže 15. Všechny žebříčky klesá ve všem. Zadlužení, prosperitě. A jsme jediná země v EU, která ještě nedohnala de facto to HDP před covidem. Takže nedaří se, jsme nejhorší ve všem. Propad reálných mest. Ano, takže to je všechno dílo pana premiéra. Děkuju mnohokrát za odpovědi. Přejdu k druhé otázce. Oba jste pro své voliče zavítali do německých supermarketů, ta videa zledověla, lentilky, Nutella. Zajímá mě otázka, kdy už nebudou muset Češi jezdit nakupovat levnější a mnohdy kvalitnější potraviny do sousedních států? Začíná pan předseda Babiš. No tak podle poradce pana premiéra Křečka říkal, že všichni máme chodit nakupovat do Polska. Pan premiér nakupoval Nutellu, nás přesvědčoval, že to je základní potravina, tak já nevím. Evidentně je zmatený. Vůbec nechápe vlastně tenhle biznis, takže samozřejmě je to o tom, že ceny potravin určí řetězce. A tahle vláda vyhlásila boj proti českým zemědělcům, ano, a proti českým potravinářům. Proto jsme už dneska závislí ve některých komoditách. Děkuji, půl minuta uplynula. Děkuji, pane předsedo. Pane předsedo Fialo, stejná otázka je pro vás. Kdy už nebudou muset Češi jezdit nakupovat levněji do zahraničí? Nutella by měla platit pana Babiše, ten o ní mluví pořád do té doby, co jsem natočil jedno video. Ale víte, co to všecko nakonec, ten můj tlak byl úspěšný, protože v České republice klesají ceny potravin, klesají nejrychleji v Evropské unii.
a klesají i v době, kdy v jiných zemích ceny potravin rostou. Já si myslím, že to je správná cesta, musíme v ní pokračovat, musíme vytvářet tlak na všechny, na zemědělce, na potravináře i na prodejce, aby lidé měli kvalitní potraviny za přijatelné ceny. Děkuji. A poslední otázka. A poslední otázka, která se týká peněženek, diváků a vašich voličů. Česká republika se při vstupu do Unie před 20 lety zavázala přijmout jednotnou evropskou měnu. Kde a za jakých podmínek by to měla udělat? Pane předsedo Fialo, začněte, prosím. Moje vláda se zavázala, že učiní tu debatu reálnou. A to znamená, že budeme plnit maastrichtská kritéria, abychom se vůbec mohli bavit o tom, jestli chceme euro nebo nechceme euro, což teď vlastně nemá žádný smysl. My maastrichtská kritéria, doufám, plnit budeme. To klíčové, to znamená, že deficit veřejných financí bude pod 3% HDP, o kterém se vládě Andreje Babiše ani nesnilo, 5,8%, 5,1%. Budeme plnit už v letošním roce 2,3% a můžeme se rozhodovat, jestli euro chceme nebo ne. Děkuji za dodržení časového limitu. Otázka na euro pro vás, pane Babiši, vašich 30 vteřin. Ten rohlík, na který jsem si natíral Nutellu, dneska stál 3,50. Za Babiše korunu 70. My euro nechceme, protože euro, dneska většina zemí eurozóny neplní základní kritérium a to je zadlužení 60% vůči HDP. Euro je ztráta zvrchovanosti. Euro my nepotřebujeme, my potřebujeme českou korunu, která je jedna z nejlepších měn v Evropě. Pro exportéry je koruna zásadní a důležitá. Děkuji. Krémová, intenzivní chuť s lískovými oříšky uvnitř. Zmrzlina Kinder Bueno. Jak moc je Bueno? Když všechno musí ladit, tak Allegro. Když něco, tak Allegro. Pane předsedo Fialo, pane předsedo Babiši, děkuji. Pojďme na naše další velké téma. Ukrajina. Přes 2 roky na ní útočí Rusko, pětinu území okupuje. Společnost i politici v Česku i v Unii jsou v názorech na způsob ukončení toho válečného konfliktu rozpolcení. To je případ i vás dvou, Petra Fialy a Andreje Babiše. Petr teď představí vaše pozice. Začneme názorem pana premiéra Fialy. Ano, konkrétně, toto je reakce premiéra Petra Fialy v rozhovoru pro Blesk z 22.5.2024 na to, že je politickými oponenty označován jako ukrajinský premiér, který se stará spíše o Ukrajinu a ne o české občany. Já hájím zájmy českých občanů a naopak ti, co tady vykládají, že je potřeba si okamžitě sednout k jednacímu stolu bez ohledu na to, co Rusko dělá na Ukrajině, je potřeba přestat s vojenskou pomocí Ukrajině a všechny tyto nesmysly, tak ten samozřejmě nahrává zájmům Ruska, ať už to dělá vědomě nebo z naprosté ignorace a hlouposti, ale současně jde proti zájmům České republiky. Děkuju, Petře. Pane premiére Fialo, teď se budu ptát, potom dám prostor pro diskuzi. Pane předsedo Babiši, děkuji, že do toho teď nebudete zasahovat, potom dostanete adekvátní prostor. Pane premiére, máte pocit, že opoziční strany, politici, jejich voliči, jsou, kteří ten názor zastávají, jsou hlupáci nebo ignoranti? Že jdou proti českým zájmům? Kteří se zastávají, promiňte, já jsem... Kteří zastávají ten názor, o kterém tady Petr mluvil. Ano, já jsem přesvědčen, že ti, kteří říkají, teď hned si sedněte k jednacímu stolu a jednejte o míru, tak nahrávají skutečně zájmům Ruska. A myslím, že je to velmi jednoduché. Buď to půjdeme cestou Mnichova, a tu všichni známe, anebo půjdeme tou cestou, kterou prosazuji já a se mnou naprostá většina lídrů evropských zemí, a to je, abychom pomohli Ukrajině v jejím spravedlivém boji, aby se Ukrajina ubránila, aby ruská agrese neuspěla a jedině za těchto podmínek můžeme dosáhnout toho, co si přejeme všichni, já doufám, že všichni, a to je mír. Ale mír musí být trvalý, spravedlivý a dlouhodobý a toho dosáhneme jedině. Promiňte, a jsou to hlupáci a ignoranti, nemůže zatím být pouze lidský strach, aby se ten konflikt neeskaloval, tak proto lidé volají po míru a jsou tady ostatně i pořádané mírové konference, jejich výsledek zatím je nulový, ale prostě zajímá mě o nějaké obyčejné lidské. Já mluvím o těch, kteří vytváří veřejné mínění a reprezentují občany, politiky, a ty mají mít odpovědnost a ti mají hájit zájmy České republiky a zájmem České republiky je, aby ruská agrese neuspěla. A pokud někdo,
jako říká, tak nový Mnichov to vyřeší a budeme mít mír, tak podle mě nehájí zájmy České republiky a dělá to buď to proto, že nahrává ruským zájmům, nebo protože těm věcem vůbec nerozumí. A mojí povinností je to pojmenovat a říct lidem, co je zájmem České republiky podle mého hlubokého přesvědčení. A to je podpora Ukrajiny tak, aby Rusko neuspělo, abychom neměli Rusko na slovenské hranici, aby Evropa nebyla ohrožena, abychom byli v bezpečí. Ale k tomu vede jediná cesta. A máme proto přece spoustu historických zkušeností, kam vede politika appeasementu, kam vede ustupování, kam vede obětování Krymu a další věci. Toto není cesta. Cesta je podporovat Ukrajinu v jejím spravedlnosti. Aleksandr Vondra, lídr vaší kandidátky. Mluvil na vaší kampani na zahájení ostré fáze o užitečných Putinových idiotech. Tak to také smýšlíte o lidech s opačným názorem? Každý, kdo dnes říká, okamžitě si sedněte k jednacímu stolu, bez ohledu na to, kolik a jak brutálně, kolik Ukrajiny a jak brutálně okupuje Rusko. Každý, kdo říká, neposílejte zbraně na Ukrajinu, nepodporujte Ukrajinu, tak nahrává ruským zájmům. Je to potřeba pojmenovat, jinak bychom nedělali dobře svoji práci, kdybychom jim neříkali pravdu. A tohle je nebezpečná politika. Mnohokrát se v historii ukázala jako politika tragická, která nevede k míru, ale vede k ještě horší válce. A ta slova byste také použil? Já... Saša Vondra, se svým životním příběhem, se svou nesmírnou statečností v boji proti totalitě, spolupracovník Václava Havla se obhájí sám a má právo používat slova, jaká chce. Já zase používám svoje. Děkuju za odpovědi. Děkuju, pane předsedo Fialo. Pojďme na politickou pozici a názory Andreje Babiše. Petře, prosím. Ano, následuje reakce Andreje Babiše na vývoj ruské invaze na... Tak. A my budeme v rozhovoru za chvilku pokračovat, hned ve druhé části, půjdeme bez přestávky, nebude chyba ani téma na závěr. Tak za okamžik jsem zpět, nadále sledujte přehled Daniela Kašpara. Za chvilku jsem zpátky, jdeme bez přestávky.